Zdraví vás Libor Podmo, chtěl bych vás všechny srdečně pozvat na dakarskou show, kterou pojedu společně s týmem FeshFesh. Přivezeme vám ukázat dakarskou techniku, máme přichystané dva nové exkluzivní filmy o Dakaru a taky hlavu plnou šílených historek. Fakt být a mě to tak bavilo. Přijďte se s námi pobavit a zažít Rally Dakar jako nikdy předtím.